Tak jo, děkuji vám, Kateřino, v tuhle chvíli za tím. Výzvu jste slyšeli. Já možná se rovnou vrhnu do našeho aplikace Slido. Tam je spousta dotazů a začneme nejdřív těmi písemnými. Třeba se někteří odvážlivci osmělí. Tak jo, pojďme na to. Poprosila jsem kolegy a kolegyně, aby zkusili palečkama označit ty, které jim připadají jako nejzajímavější nebo které dotazy chtějí, aby určitě zazněly. Tak začnu těmi, které získaly nejvíce palců. Jak ustát konflikt s rodičem, který jen neoprávněně učitele osočuje z různých problémů a vyhrožuje inspekcí a zároveň se vedení školy zalekne tohoto vyhrožování a má tendenci rodiči ustupovat? Jo, tak to je problém. Pokud necítíte podporu vedení, tak jste ve velmi nevýhodné situaci. Jo, pokud je ta situace učitele taková, že právě necítí tu podporu ve vedení a necítí podporu v pedagogickém sboru, tak něco tam jako hnije v tom pedagogickém sboru. Protože sama za sebe jako vnímám, že tohle je jako důležitý, aby se vedení dokázalo za svého učitele postavit. Pokud vy máte čistý štít v tom, že jako učitelé jste udělali maximum, neudělali jste žádnou neférovost, neudělali jste nic, co by bylo v rozporu s pravidly nebo prostě v rozporu s tím výchovně vzdělávacím procesem. Víte, že jste prostě cíleně nějak neuškodili tomu žákovi. Tak by to mělo být tak, že právě vedení se za vás postaví. No, pokud se za vás nepostaví, tak je to právě něco jako špatného a musím říct, že tom asi úplně nic moc jako vy nenaděláte jako učitel, jako jednotlivec. Takže by bylo fajn třeba najít si nějakého spojence v tom pedagogickém sboru, jestli by se to jako podařilo. Najít si lidi, kteří mají podobný názor, který toho žáka třeba učí taky a jít za tím vedením s tím, že to není jenom váš názor jako jednotlivce, jako učitele, ale že tu situaci jako vnímá vícero učitelů, pokud je to situace na druhém stupni, že jo? Pokud je to situace na prvním stupni, kde je jenom jedna paní učitelka za zavřenými dveřmi, tak to je těžká situace. To jako v tomhle učitelům vůbec nezávidím, protože pracují právě v zavřených třídách a nikdo moc tam jako nevidí. Já mám hrozně ráda školy, kde se pracuje s otevřenými dveřmi, kde i vedení chodí často po chodbách a dívá se do těch tříd a poslouchá, ale není to bráno jako kontrola. Je to prostě tím pedagogickým sborem bráno tak, že na tom není nic špatného. Já s tou třídou a s tím žáky jako nedělám nic, co bych se bála ukázat světu a ukázat vedení. Jo, takže pokud to máte ve školách nastaveno takhle otevřeně, že můžete učit s otevřenými dveřmi, kdokoliv může projít po chodbě a podívat se, tak je to jako fajn, tak ať se klidně to vedení jde jako podívat, jak vy pracujete s tím žákem. A pak i potom jako ta druhá věc, jestli i přesto, že tady tohle uděláte, že otevřete ty svoje dveře a půjdete tak trochu jako v šanc, že se tam jenom jako nezavřete, tak je to prostě strašná škoda, když to vedení se za vás nepostaví. Já bych na to s dovolením, Kateřino, navázala dalším dotazem, který je sice na konci, ale myslím, že tu situaci doplňuje. Jo. Tak jestli dovolíte, co dělat, otázka, co dělat, když už při rozhovoru není pocit fér, vztahy jsou už oboustranně poškozeny z dřívějšího jednání, má smysl vést ještě rozhovor nebo spíše pozvat mediátora, pokud ano, koho? Mám pocit, že je to situace, která možná nasedá na to, o čem byl dotaz předchozí. Jo, rozhodně mediátora. Pokud už proběhlo několik setkání jako takhle, jeden učitel, jeden rodič a stále máte pocit toho, že jste zaháněni do kouta, že ten rodič jedná vůči vám nefér, že na vás tlačí a že právě útočí a vy se v tom necítíte komfortně, tak už klidně po prvním nebo po druhém setkání si tam přizvěte někoho k sobě, nebuďte na to sami. Pozvěte si tam, ať už zástupce školy, pokud právě vyhrožuje školní inspekcí, jo, tak může tam být někdo z vedení. Strašně důležité je dopředu toho člověka informovat o té situaci. Informovat ho o tom, jak vy to vidíte, co se tam jako děje a informovat ho i o průběhu těch předchozích schůzek. Jo. Já tohle jako říkám a doufám, že to je jako automatický, ale bohužel někdy na základě nedostatku času se děje to, že tam teda nějaký zástupce vedení přiběhne, no, přislíbí vám, že vám pomůže, pak tam přiběhne třeba o 5 minut později a vůbec se jako na tu situaci nepodívá, nepřipraví, tak
takový pomocník vám fakt jako nepomůže. No, takže vemte si k sobě někoho, koho obeznámíte o celé situaci a obeznámíte ho i o tom, jak probíhala ta předchozí setkání, na co se asi má připravit ten člověk, který má vám pomoci. Hrozí-li školní inspekcí, jednoznačně si berte někoho z vedení školy, případně si právě můžete vzít metodika prevence, školního psychologa, no, pokud tam dochází k těm slovním útokům a zahání vás do kouta, tak zrovna školní psycholog je ten člověk, který by to jednání mohl trochu usměrnit. No, mohl by právě směřovat k tomu tady a teď a k tomu pocitu bezpečí. Pokud ho máte ve škole, tak ho využijte. Díky, já teda, jestli dovolíte, budu pokračovat dál. A my jsme se dnes vlastně hodně věnovali celkově situacím, jak jednat s rodičem, který je proti škole, stojí za svým dítětem, nevěří problémům, které žák ve škole dělá. Tak tady ta otázka možná zhrnuje celý ten váš výstup, ale přece jenom možná zkuste zareagovat. Rodič nevěří problémům, které žák ve škole dělá. Jo, takhle. Takhle je ta otázka položená. No, říkám svůj pohled, říkám prostě tak, přesně ta popisná zpětná vazba. Popíšu situaci, co se tam děje, ideálně bez hodnocení, říkám já sdělení, popíšu důsledky, k čemu to povede a říkám návrhy. No, přesně tady tyhle čtyři kroky řeknu. Jak přistoupit k rodiči, který nahlíží na mladého učitele jako neskušeného bez dětí, závorka ten tam mi bude tak něco říkat o výchově? Takového se nebojte, on sám je asi nejistý. Může se to stát, že prostě takhle můžou reagovat rodiče, kteří jsou sami se sebou nejistí. No, mají vlastní nejistotu, funguje tam nějaká projekce, takže pak projikují tu nejistotu i do vás. Pokud jste opravdu začínající učitel a máte strach z takovéhohle rodiče, klidně i na první setkání si někoho pozvěte, řekněte, že to prostě bude člověk, který tam bude sedět, který bude dělat zápis, no, toho se jako nebojte, že si to neobhájíte. Získávejte ty zkušenosti, zvěte si rodiče, i když nejsou potíže. Jo? Pokud sami na sobě cítíte, že komunikace s rodičem je nějaká bolavá jako oblast, že se v tom necítíte dobře a ještě nemáte tu rodinu a máte ten čas a ten elán a chuť jako se zlepšovat, tak si zvěte ty rodiče, i když nejsou potíže, a v tomhle se zocelíte. Jo? V té komunikaci s druhým dospělým, který si stojí za svým dítětem, pozvete si jich pár takových a po 10 setkáních věřím, že už tohle vás nerozhodí. Díky. Dávám teď prostor k dotazům na kameru, jenom abych odběhla na chvíli od písemných dotazů. Je tady někdo, kdo by se chtěl zeptat přímo Kateřiny, napadla ho nějaká otázka, tak teď je váš prostor. Času máme už velmi málo, 8 minut před koncem. Tak jenom zkusme, jestli to někdo využije. Použijte symbol pacičky, anebo rovnou si zapněte kameru a mikrofon a mluvte. Dobrý den, já bych se moc ráda zeptala. Učím na prvním stupni v první třídě a jsem přesně v té situaci, kdy už rodič nejenom vyhrožuje, ale přímo proběhlo udání doslova na Českou školní inspekci za nedostatečnou zpětnou vazbu, kdy rodiče byli informováni o tom, že nebudu známkovat v pololetí nebo do pololetí první třídy, že budu informovat, když bude cokoliv v nepořádku. Všichni rodiče to vědí. Jeden rodič od října, je to už vyloženě šikana. Právě se prošetřuje. Vedení sice stojí za mnou, ale všichni máme jenom jednu velikou smůlu. Kde má učitel, který je šikanován rodičem, zastání, když vím, že to není spravedlivé a že není ten rodič v právu? Jo, naprosto rozumím a vůbec vám tuhle situaci nezávidím. Musí to být velmi náročné a bere to pracovat. Nezávidím. Je to po 30 letech kantořiny docela tvrdý oříšek a docela tvrdý náraz na zeď. Ještě jsem to nezažila a nevím si s tím rady. Jo, je fajn, že za váma stojí vedení, takže to si myslím, od toho se odpíchněte, že vy sama cítíte, že jste v právu, že máte jako čistý štít. Pokud jste na začátku takhle už v tom září to rodičům řekla, tady tyhle informace, oni to dopředu jako věděli, a dostávali teda nějaké informace o tom, o těch pokrocích žácích, tady tyhle konkrétní rodiče dostali informace. Dostávali všichni rodiče, včetně videozáznamů z hodin.
Tak to jste dobrá, že jste dávala videozáznam z hodin. To teda oceňuji. Měla jsem dokonce podepsaný souhlas. Mm-hmm. Takže ani tam nebylo pochybení. Mm-hmm. A přesto mám smůlu. Jo, ano, přesně tak. Máte smůlu, Česká školní inspekce to prošetří, nic nezjistí, uzavře to, budete mít pokoj, pravděpodobně. A nebo taky ne, rodiče budou stále jako neodbytní, pak si nastavte způsob komunikace, jak chcete být dostupná. Pokud za váma chodí osobně, takhle jako nedomluvená schůzka dopředu, jasně jim dejte najevo, že s nima nebudete mluvit, pokud ta schůzka nebude ohlášená, nastavte si, jak často můžou takhle přijít na ohlášenou schůzku, jo, pokud chtějí mít informace. Ne, bohužel rodiče se mnou nekomunikují. Komunikují buď s vedením, anebo potom už přímo s Českou školní inspekcí. Se mnou komunikovat odmítají a neustále vykřikují heslo zpětná vazba, kdy já už nevím, co všechno, jak byste si představovali, je tady spousta kolegů, jak byste si představovali adekvátní zpětnou vazbu v průběhu druhého pololetí prvního ročníku. Známky, psaní do notýsků, a k dispozici osobní telefonní číslo plus samozřejmě komunikace v comments. Co ještě? A tohle oni nevyužili? Nevyužili ne, to je málo. Jo, takhle, to je jim málo, aha. A co oni navrhují? Co by ještě potřebovali víc? Oni chtějí větší zpětnou vazbu. Uvozovky. Tohle jsou právě nekonkrétní. Jo? Buďte, chtějte ten specifický cíl. Jako chtějte konkrétně, co byste potřebovali ode mě. Já jsem vám k dispozici, co konkrétně potřebujete. Jo, v tomhle jako buďte neodbytná, že se ptejte, případně teď už teda to vedení, aby to řešilo za vás. Ale vlastně nenechejte si sahat do svého osobního života. Pokud jsou neodbytní... Snaží se to, vedení se to snaží řešit a nejúsměvnější na tom je, že v podstatě dítě je naprosto spokojené. Tam je problém pouze rodič. Takže jo, dítě ani, tudíž rodič vůbec ani nemá tendenci, aby dítě třeba chtěl dát do jiné třídy, protože dítě je velmi spokojeno. Ale jak takovouhle situaci řešit? Já skutečně, kde má učitel, pojďme jakoby mimo tu konkrétní moji rovinu, kde má učitel v této situaci, protože nepochybně na to nejsem sama, nebo takhle nejsem sama, kde má šanci učitel najít zastání? Protože šikana dětí se řeší. Já bych asi otázku položila jinak, jak si ustát tu svoji hranici a nenechat se tím otrávit. No, to je moc těžký. Jo, a na to bych se právě zaměřila. Ani ne to, jako kde získat to zastání, nebo co všechno si ještě nechat líbit, ale právě jak to udělat sama za sebe tak, aby mě to neohrožovalo. Ať si ti rodiče dělají, jako co vlastně chtějí, to je jako jejich. To my neovlivníme, to chování toho druhého člověka, ale můžeme ovlivnit to svoje, že to na sebe nenechám působit. Pokud já vím, že jsem udělala maximum pro to a mám právě čisté svědomí, tak to nenechám na sebe působit, nenechám se tím otrávit a hlavně, to chci zdůraznit, nenechám, aby to vstoupilo do vztahu s tím dítětem. Jo, jestli jsem srozumitelná, jo, aby to vlastně nedošlo. Tak natolik si myslím, že jsem profesionál, že tohle se mi nestane, ale To nebrat si věci osobně, to je právě to, s čím už půl roku bojuju. Takže tam jako tam teoreticky bych to zvládla, prakticky by mě celkově systémově bavilo, kdyby se začalo řešit, kde by taky měli dovolání kantoři, kteří pracují poctivě a přesto se po nich šlape. Máte třeba školního psychologa? To by třeba mohlo být takový jako odrazový můstek pro vás, jak sama sebe dát jako do klidu? Jsem sama metodik prevence a mnoha rodičům jsem naopak se snažila pomáhat. Ale vám není pomoženo, rozumím tomu tak. Jo. No opravdu, zkuste si vymezit tu svoji vlastní hranici toho, aby vás to nedrtilo a neovlivňovalo to dál vaší práci. Děkuji. Držím palce teda. Děkuju, tohle určitě nebyla jednoduchá situace, ani jednoduchá odpověď, jednoznačně. Já, jestli dovolíte, máme poslední 3 minuty, tak ještě bych přečetla jeden poslední dotaz. Kateřino, vy jste chtěla zmínit ještě nějaké mýty ve vzdělávání. Já se obávám, že my na ně nemáme čas, případně nechám na vás. Jo, to vůbec nevadí. Já jenom doporučím právě Janu Nováčkovou a právě tu její publikaci Mýty ve vzdělávání. Přesně takhle se to jmenuje, ta publikace.
A je perfektní, je to prostě uzonka, brožurka, která popisuje několik mýtů, některý jsem vám právě tady vypsala. A je to takové zamyšlení, ačkoliv už je docela stará ta publikace, já tady asi teď rychle nenajdu, kdy ona vznikla, rozhodně jako třeba takových 10 let určitě má, ale je velmi pokroková v tom, jak nahlížet právě na ten výchovně vzdělávací proces. Jo? Doporučuji, učitelé, přečtěte si to.